Ahoj všichni, já vás vítám s nadšením u dalšího cyklu, u dalšího dílu z cyklu o nervovém systému, o teorii všeho, takže dneska si budeme povídat o našem srdíčku, jeho propojení s myslí, o té tepovce, o tom, jak to vlastně v tom lidském těle funguje. A musím říct, že trošičku mě děsí, že my tíhneme všichni k těm jednoduchým odpovědím na to, co způsobuje třeba nemoc. A já za tu dobu, co jsem terapeut, tak jsem se naučila, že vždycky musí být vyvinuty dostačující podmínky. Takže nezapomínejte všichni na dostačující podmínky vzniku, a zase dostačující podmínky na to, aby se vytvořilo to zdraví. A jak říká Jarda Dušek, to zdraví je vlastně ta dravost, to draví, být dravý. Takže už pro vás třeba to zdraví není ten vágní pojem, ale dostává to nějakou hloubku, když si uvědomíte podstatu těch slov. Tak a já jsem se teď nedávno koukala na jeden stream a tam bylo o tom, jak teda ten melatonin, což je látka, která se vám jako hormon produkuje na základě dobrého spánku, jak může úplně odstranit COVID. A zase je to taková ta rychlá pomoc, která ale nemusí vůbec fungovat, protože jsem měla COVID a přesto spím velmi dobře a spala jsem i předtím velmi dobře, protože si na ten spánek hodně dbám a hodně si zakládám na tom nejenom chodit pravidelně spát, ale do toho spaní se uvolnit i meditací a vlastně usnout v takovém tom úplně uvolněném a pro ten nervový systém naprosto nejlepším stavu. A přesto ten COVID prostě tam přišel, byl a právě já vám chci vyprávět o tom, jak vlastně ten imunitní systém reaguje a jak se musí sehrát ty dostačující podmínky. Druhá věc je ta diagnostika a my si tady budeme povídat i o diagnostice přes tepovou frekvenci. A víte, že ta historie je vlastně už od pradávna z té staré čínské medicíny a musím říct, že skutečně funguje. Takže pokud se ale nechcete učit miliony tepů a určování toho, co vlastně cítíte pod těmi svými prstíky, tak se můžeme spokojit s nějakou čistě laickou začátečnickou verzí, která ale i tak vám pomůže odhalit, jak vlastně ten váš nervový systém nebo nervový systém někoho jiného funguje. Když je zdravý nervový systém, tak srdce má velkou variabilitu rytmu. To znamená, že když jste v klidu, tak má nějakou klidovou tepovku. Zatímco když se rozběhnete, tak ta tepovka se samozřejmě zvýší a ten systém nervový není líný, není unavený. To znamená, že on má dobrou odezvu právě v té tepové frekvenci, takže ona se zvedne se na nějakou dobrou úroveň. Takže dá se říct, že jediné, co ta naše tepová frekvence nemá dělat, tak ona nemá být strojová, to znamená, ona se má přizpůsobovat velmi hbitě a velmi dobře tomu rytmu právě toho, když vy něco začnete dělat. Zas na druhou stranu, pokud slábne odezva toho nervového systému na základě nejenom té nemoci, ale třeba na základě právě toho, že jste sportovali a máte v sobě tu kyselinu mléčnou, která zahlcuje to tělo, zahlcuje ten nervový systém. Právě proto se říká, když třeba jdete jednou za čas do té posilovny a neděláte to pravidelně a pak si dáte tu nálož a úplně se vyřídíte a teďka skutečně se zahltíte tou kyselinou mléčnou, druhý den vás všechno bolí, protože ty látky nejsou odplavené z té tkáně, tak vlastně dáte na prdel, když to tak hezky česky řeknu, právě tomu nervovému systému, který se z toho zpamatovává ještě několik třeba týdnů potom. A co je na tom zajímavého, že my jsme si řekli, jak učit ten nervový systém v tom prvním díle. A řekli jsme si právě, že je to takové to pomalé, velmi ale pravidelné cvičení nebo učení se něčeho. A v tu chvíli, když tohle začnete dělat, tak vy začnete učit ten nervový systém.
Na druhou stranu, když jste nějak nemocní nebo máte tu chronickou únavu, tak váš nervový systém, vaše tepovka vykazuje jednu zvláštní vlastnost. Ona není tak variabilní. Ona buď vykazuje vlastně velmi vysokou tepovku i v době, kdy máte mít tu tepovku klidnou, jo? Takže tam není taková ta variabilita, není tam takový ten, ta pružnost toho systému reagovat. Tak a právě nedejte na takové jednoduché recepty, jsou to všechno dostačující podmínky, které hrají tu hru o to zdraví anebo o tu nemoc. A my se musíme vynasnažit odhalit všechny různý hráče v té hře. A ten nervový systém je jedním z těch nejdůležitějších hráčů. Tak a jak si pěstovat ten zdravý nervový systém? To jsme si řekli jenom tak jako na počátek, jak vlastně diagnostikovat teda to, že s tím ten nervovým systémem není něco v pořádku. Ale i vy kolikrát to cítíte. Cítíte, že nejste třeba ve svý kůži. Přes chytrý hodinky nebo tu tepovou diagnostiku se dá skutečně určit, řeknu, když budete mít velmi dobrého lékaře z tradiční čínské medicíny, tak on půl roku předtím, než začne problém s nějakým orgánem, tak on dokáže vyvěštit z toho, že už něco je na tom počátku, že něco začíná. Takže vidíte, že všechno to povstává a děje se velmi dopředu. A když my vnímáme to, jak to naše tělo funguje, tak dopředu už víme, že nám úplně není dobře, že nejsme ve své kůži, anebo když vlastně máme takovou tu sportovní zátěž, kterou pravidelně děláme, tak prostě cítím, že už ten luk jako nenatáhnu, že už se s tím peru, už jako je to takový prostě, ale to už jsem většinou těsně před tou nemocí. A co je na tom ještě zajímavějšího a s čím já vám trošičku zamotám tu hlavu, je to, že když jsem se třeba bavila s několika lidmi, kteří navštěvovali tady moji terapeutickou praxi kraniosakrálního osteopata a byli z řad lékařů, tak jsme se domluvili na tom, třeba já vám řeknu jeden takový konkrétní případ jedné paní doktorky, kterou zdravím, je to úžasná žena, která velmi ráda sportuje a je ještě v takovém mladším věku. A ona mi říkala, že má na sebe vysledované, že ve chvíli, kdy cítí, že na ní něco leze a jde si zaběhat, takže to rozběhá. Je to velmi zajímavý fenomén, kdy vlastně vy tomu tělu ukážete, hele, já potřebuju fungovat. A najednou to tělo začne pracovat a ten nervový systém prostě najednou začne pracovat na 1000%, doslova. Taky mám tady kamarádku jednu, která vždycky ze své deprese se dostávala tak, že když byla horečka, tak ona vlastně nabudí ten nervový systém. Ona spálí spoustu látek, které by neodešly, které by zůstávaly v té tkáni. A jí vždycky po té horečce se ulevilo. Ona najednou tu depresi v té horečce neměla, protože ten nervový systém najednou fungoval úplně jinak. Takže to se dostáváme potom i od toho, jak fungujeme, že ten nervový systém není pořád kontinuální, není pořád stejný, mění se. A jak vlastně právě i taková horečka může být velmi dobrým pomocníkem v roli toho zachránce toho těla, právě že spálí spoustu nežádoucích látek, ale i virů, ale i plísní. Víte, že my jako savci jsme dostali do vínku určitou vývojovou výhodu a ta výhoda je naše teplo, teplota toho těla, která se v nás udržuje. A musím říct, že ostatní živočichové, kteří to nemají jako savci, tak mají problémy s houbami, plísněmi a viry. Takže my máme taky samozřejmě problémy s viry, ale spousta těch plísní prostě se nerozvine v té teplotě těla, kterou máme. A když ta teplota se zvýší, tak my zase jako kraniosakrální osteopaté máme možnost, jak
tu teplotu snížit, ale děláme to až v době, kdy vlastně už to válcuje ten nervový systém. Už vlastně ta choroba probíhá, třeba několik dní ten člověk leží v té horečce a už vlastně je vidět, že to tělo nedává. Za jedno to tělo, ten nervový systém připravuje tu horečku zhruba 14 dní před jejím vypuknutím. Takže už není to tak, že byste si mysleli, a je to teď hned okamžitě, ale ono se to připravuje, to tělo se na to připravuje, ten nervový systém se na to připravuje. A máme tam techniku, technika klidového bodu, technika CV4 se tomu taky říká, když ji činíme manuálně přes ty ruce, jinak můžeme využít klidový bod, což je úžasná pomůcka, která nám zajedno zastavuje činnost mysli, díky tomu, že na chviličku vznikne zástava toho proudění toho mozkomíšního moku a když se potom znova rozběhne ta vlna, tak je úžasná v tom, že čistí, bere sebou nečistoty, plaky v tom glymfatickém systému mozku, což právě jsou ty naše lymfatické v uvozovkách cesty v mozku. Ale to se děje jenom v noci, takže proto je ten spánek a ta noc velmi přínosná. Tak, ale vraťme se zpátky do toho, jak vlastně fungovat s tím nervovým systémem, jak sledovat, jak se, řeknu, bránit i tomu, aby ten nervový systém nekolaboval nebo fungoval správně. Takže první věcí, která dělá dobře nervovému systému, je právě ten noční odpočinek. Jak se do toho nočního odpočinku dostat? Je to právě přes tu relaxaci, přes tu hloubku uvolnění toho svalového tonu a ten se dá navodit i polštáři. Představte si, že byste se k usnutí vypolštářovali. Jeden polštář si dali pod koleno, druhý si dali pod ruku. Prostě dá se uložit to tělo tak, aby nemělo žádnou tenzi. Potom před spaním se dá velmi vhodně zastavit ta mysl právě třeba tím klidovým bodem. Pokud s tím usínáním máte skutečně problém, zastavte ho tím klidovým bodem. Vytvořte si z těch fazolí, nasypte si je do té ponožky a máte video, jak to vytvořit, ten klidový bod. Pak si na ty fazole lehněte a za čtvrt hodiny takového poklidného dýchání s tím, že dýchám nádech, zádrž dechu, výdech, zádrž dechu, tak aby mě to bylo příjemné. Vznikne taková ta úžasná rytmicita, která vás přenese do vypnutí toho právě sympatiku, což je to nerstvo pro tu akci. A vejdeme do toho parasympatiku, právě toho uvolnění přes tady ten nervový systém a my ho i posílíme. Tím, že to budeme činit, tak vlastně ta pružnost toho nervového systému zůstane úplně úžasná. A když se vrátím k té variabilitě toho srdečního rytmu, co myslíte, že nejvíc reaguje na ty emoce? No, srdíčko, je to právě, vznikají nám, když máme ty negativní emoce, máme to stažení toho fasciálního obalu kolem toho srdce, tak nám vznikají koherence velké toho srdečního rytmu. A to znamená, že to srdce netluče jako zvon v nějaké frekvenci, ale dělá tam takové ty doklepy, oklepy, takové to tudu, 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 tudu. Jo, prostě je to koherentní, je to takové zvláštní, není to ta rytmicita, takový to, když buší ten zvon a má tu sílu. A to je právě třeba to, co ten člověk, který má tu pulzní diagnostiku zmáknutou, i cítí, že prostě ta síla té odezvy, toho rytmu je prostě třeba nekonstantní, nekoherentní. Jo? Je to prostě velmi, velmi zvláštní, co všechno se z toho srdíčka dá odečíst. A my si to zase řekneme, jak to je ve vztahu k tomu nervovému systému. Představte si, že když ten nervový systém oslabí se, slábne, tak vlastně inervace těch svalů je slabší. Je to doba, ve které si snadněji něco uděláte, nějakým způsobem těm svalům, kloubům, šlachám, vazům ublížíte. A je to proto, že ty odezvy toho nervového systému nejsou tak silné. To znamená, že potom vedení nám ty látky
nám ty elektrické impulzy nešplhají tak rychle a vlastně ta odezva i na druhou stranu prostě není tak rychlá. Jo? Takže těch impulzů se tam přenese mnohem méně než normálně. A teď si představte, že jste unavení, jste někde na sjezdovce, už je to poslední vaše jízda toho dne a ten nervový systém tím, jak vy vůbec přes celý rok nejezdíte na lyžích a pak si stoupnete na ten kopec. Legrace je, že někdy je to třeba v těch 2500, 3000 metrech, kdy kolabuje i normálně tělo normálních bytostí, které ten den vyjedou prostě z nížiny do těch Alp. Ale to tady nebudu říkat, to je jenom takový zase další příběh, který zažili moji kamarádi, kdy jim skolabovali děti na horní stanici lanovky, protože přijeli ten den a chtěli rychle lyžovat. A ten nervový systém je unavený. Je unavený tím, že vy jste mu stále vysílali impulzy z těch svalů ten den, který normálně nezná. Prostě to tam běhalo nahoru, dolů, prostě jak lyžuju, jak se do toho hejbu. Jo? Tak jste ho unavili. A ten nervový systém, jak je unavený, tak už nedává takovou odezvu do těch svalů. Už to tam prostě tolik se neinervuje. Jo? My, co máme nějakou plegii, jakože já vlastně po úrazu mám ochrnutý palec dole u nohy, tak vím, co je ta plegie a vím, kdy vlastně ty nervy ochabnou, že já když s tím cvičím, tak ono to chvíli prostě má nějakou odezvu, ale za chvíli to zeslábne, protože ty nervy tam vlastně nefungují správně. Jo? Při operaci kyčle, kdy já mám umělou kyčel, tak vlastně se stalo, že utnuli někde, přetnuli ten peroneus, který vede právě do toho palce u nohy. A ta odezva teda je chvilková, protože tam ještě nějaké to vlákínko, kousíček toho kabelu zbylo, ale není dostatečně obnoven. Takže vím, že vydrží jenom chvilku, ale váš nervový systém vydrží mnohem delší dobu i nervovat ty svaly na té sjezdovce, ale pak už je to prostě unavený. A jak je to unavený, tak i ty svaly nedostávají takovou odezvu. A teď si to vemte na ten srdeční sval. Představte si, že vlastně z té páteře nám vedou ty nejhlavnější nervy, vedou k těm vnitřním orgánům. A právě ty vnitřní orgány jsou drženy v kapse, každý ten orgán má svoji kapsu z té fascie a ta kapsa z té fascie může být stažená nějakým silným emočním nebo dlouhodobým napětím a ten sval nemůže přes tu kapsu správně fungovat, takže ještě i s tím se pere ten nervový systém. Takže když vyjdete na sjezdovku a jste uvolnění a šťastní, tak mnohem lépe fungujete, zatímco když vyjedete na tu sjezdovku a jste po nějakým týdnu toho stresu v té práci, tak je to ještě všechno přes tu fascii mnohem víc stažený. A právě to srdíčko potom už nemá takovou tu odezvu, nemá tu rytmicitu, už se tam prostě ten nervový systém tolik vlastně nepřenáší a v tu chvíli slábne ta odezva toho srdce a vy se stáváte náchylnějšími i k různým nemocem. Jo? Takže není to jenom únavou sportovní, kterou jsme si teďka ukázali, ale ta únava může být i mentální, může skutečně docházet k tomu, že vy stáhnete za ten týden tu fascii toho těla natolik, že prostě ty odezvy kolem toho srdíčka prostě budou slabší díky stažené fascii, díky tomu, že ten sval nemůže pořádně prostě učinit ten svůj pohyb. Řekli jsme si, že nejenom svaly, ale i kosti potřebují mít schopnost, možnost se lehce pohybovat, jo, tu svoji motilitu. A ta odezva toho nervového systému prostě je mnohem lepší. Ty dráhy toho nervového systému jsou drženy ve fascii, což zase nám naznačuje, že čím uvolněnější je fascie, čím relaxovanější je tělo, tím lepší výkon může vydat i ta nervová soustava. Jo? Proto tím největším zabijákem, který může být té nervové soustavě, je stres, protože právě ty vlákna, to všechno, i ty svaly, všichni vnitřní orgány
jsou drženy ve fascích a fascie jako pojivo nám reaguje velmi na emoční napětí. Takže vždycky učiňte něco ten den, abyste to emoční napětí prostě uvolnili. Známe tisíce metod, je těch cest obrovsky hodně, proto já neprosazuju nějakou jednu. U někoho ten stres je odbouratelný tím, že si jde zaplavat. Druhý vleze do studené vody. To je tak úžasný, kdybyste viděli, nebo vy vidíte na občas mých fotkách, jak lezu z té vody a jsem úplně totálně vysmátá. No proč? Protože to tělo se stáhlo, pak se uvolnilo v té vodě, kdy jsem si jasně uvědomovala, že teď se uvolňuji. A co je to? Vy se trénujete na to, že v tom stažení vy se dokážete uvolnit, že když vás zvenku něco stáhne, proto ten Wim Hofova metoda je tak úžasná, protože ona vás trénuje na to, aby tam byla ta variabilita. To je prostě super. Ta variabilita se tam ocitne na základě toho, že vy dokážete i v tom stažení se uvolnit. A to je to úžasný. Proto my máme tu jogu, kraniosakrální jogu, kde na hlavní místě stojí ten nervový systém. A teď si představte, že většina jog prostě zatne ty svaly. No to je něco strašného. Já nechávám svaly zatínat ve chvíli, jenom kdy oni se zřetězí a ten pohyb se uděje na základě toho, že ten sval to udělá. Já nestahuju žádný sval vědomě, že bych si říkal, tak a teď budu držet tu pozici. Ne, naopak. Já vejdu do té ásány a v té ásáně povolím to zbytkový napětí. A teď jenom sleduju jako pozorovatel ty svaly, jak se zřetězí a dělají nějaký pohyb. Jo? Nechte to tělo, aby dělalo, co umí, doslova. Tak. Ale to už jsme si dneska zase hodně řekli o tom nervovém systému, o té tepovce, ale měli bychom si teda říct ještě nějaký praktický věci, praktický rady pro ten nervový systém. Buďte uvolnění, dobře spěté, jeste čerstvé jídlo, čerstvé potraviny s množstvím prány, tím pomůžete tomu nervovému systému mít tu elektriku. Vodu. I když si to neuvědomujete, potíte se. Potíme se nejenom na základě covidu, ale potíme se i tím, že máme třeba přetopené místnosti. Píte. Jo, ale píte dobrou vodu. Makrobiotika třeba vůbec pití neuznává, ale na druhou stranu přijímá mnoho potravin, které jsou nasyceny přírodní vodou. Jo? Takže i z potravy, prostě víc potravy vždycky bude v nějaký fazoli, která je předem namočená, natáhne tu vodu, je čerstvá nebo v té mrkvi, než v suchém rohlíku. Jo? Takže takovýmhle způsobem nad tím přemýšlejte. A klidně lezte do té studené vody. Ono vám to přinese výbornou hormonální činnost, výbornou činnost toho nervového systému. A vězte, že nemoc, i tu nemoc, kterou teď my tady máme, všude kolem nás obklopuje, tak můžete poznat ještě dřív, než se projeví i na testech, a to třeba týden předtím, jenom přes tepovou frekvenci. Jo? Jakmile zůstává ta tepová frekvence vyšší a nevrací se na nějakou tu klidovou hodnotu, kterou u sebe máte, tak už to tělo se s něčím pere, už není úplně v pořádku. A to, že se zvedne potom třeba teplota toho těla, to už je potom jenom ten další krok, který to tělo umí udělat a umí si tou horečkou odbourat spoustu věcí z těla. Takže i horečka je dobrá, aby proběhla 1, 2, 3 dny, ale ne déle. Jo, to už potom vyčerpává ten nervový systém. Takže přátelé, mějte se a smějte se a zase za týden u dalšího cyklu o teorii všeho, o teorii nervového systému si budeme povídat o čištění v noci, které probíhá skrze glymfatický systém mozku a co bychom o tom měli vědět a proč dobře spát. A řekneme si spoustu tipů na to, jak se uložit, uklidnit, aha, podpořit ten nervový systém. Takže příště na slyšenou.